Touha po pomstě? Vezmeme se tajně. Když budeš stát za mnou, tak se postavím proti všem. Skrytá za nespoutanou vášeň. Někoho vám představím. Tohle je má manželka. Bude předstíraná láska. Tohle máš na svědomí ty. Silnější než ta opravdová. Ty asi vážně nevíš, kdy máš přestat, Zeynep. Teď vím dobře, kdo jsem. I to, čeho jsem schopná. Pojďme pryč. Daleko od všech, co se nás snaží rozdělit. Nekonečná láska. Od pondělí do pátku ve 20:15 na Nova Lady.